Pokud by někdo neznal Triniverxe, tak je to jeden z největších streamerů na Twitchi a aktuálně i na Kicku. Tenhle týpek má trošku temnou minulost, jelikož byl hodně twisted na automatech a různých gamble srandách, samozřejmě za to byl i placený, takže asi OK. No a co nás zajímá, tak je to, že už nějaký ten pátek teasuje, jakou obrovskou má kolekci Katowice 2014 kapsulí. No a konečně před 5 dněma to ukázal. Ještě v rychlosti, než to ukážem, byl bych moc rád, kdyby se ji nahodil odběr se zvnečkem. Každý den teď dělám 2 videa, které jsou plný informací a samozřejmě je to zdarma a kdykoliv to můžete zrušit. Každopádně Rejžo, přehraj to. I got more Katos today. More? Yep. Look how many Katos I have, bro. Jesus Christ. Oh my god. Dude, that's like, it's actually unbelievable. Do you understand how many Kato capsules this is? This is like a pirate chest, the long lost treasure. Jak jste mohli vidět, tak Parych tam má konkrétně 66, no a mezi něma se tam skrývají i 3 nenápadný Titanholo samolepky, což by to jedna tato samolepka stojí plus minus 70 000 dolarů. A pokud byste si chtěli koupit podobný počet těch kapsulí, tak by vás to vyšlo na plus minus 1 320 000 dolarů, jelikož jedna vychází na 20 000 dolarů nebo 430 000 korun.